dařilo, když Jumbo z nich dával branky. V prvním zápase proti Litvě. Přesně tak. Teď pálil Rouli a ten balon se odráží do breaku Ukrajincům. Vracet se musí a vrátil naštěstí velmi dobře. Francisco Mikuš. Koudelka. Rouli. S výhodou každého dalšího ukrajinského faulu, který by byl gólový a hlavně tohle je gól. Adam Knoblauch. Ale zase vzniklo to, že Adamovi v rozporu s pravidly. No a Adam Rujla vybojoval míč a bude ještě v šanci nakonec. Francisco Mikuš na levé straně má trošku prostoru a Tomáš Vnuk. Rujla z velké dálky do 21 let. Navázal tak na svého bratra dvojče Jaroslava, který tuto cenu přebral v letech 2024 a 2022. Protože do závěrečné nominace se nedostal a jeho bratr Jaroslav, protože bychom teďka mohli... Ale tady právě Jiří Zap. Z levé na pravou si zariskoval prochyt Černěvský. Také si chce dát gól na mistrovství Evropy, kdo ne? Suchov. Jední z nejlepších v Česku. Tady Adam Roula, bohužel na poslední chvíli mu utekl míč. Jinak by to Roula dával do prázdna, nakonec to je gól! Adam Roula tak dlouho si vyčekal tu příležitost, až zahrál na housle Ernesta Sumacenisovi. A srovnává na 2-2. Druhý reprezent v první fázi Roula neudržel ten míč, ale byl trpělivý Litevcům. Ostatně komu ne. A tady dobře, Jiří Zápotocký 3-1, Jiří Zápotocký na pravo, Adam Knoblauch, Adam Roula, druhý gól. Zaváhání a je to gól, ano. David Drost ve spolupráci s Adamem Roulou. Ještě se dokázal vrátit, vybojovat balón. Předal ho Adamu Roulovi a ten si ke gólu připisuje. Tak nakonec to není aut, ale rozehrávka po faulu právě kosovské 13. Adam Roula. Nic neuspěchal, vrátil Joao Mikušovi. Ten to posouvá právě na Roulu. Napravo je tam Francisco Mikuš, k tomu se dostal také balón a Francisco Mikuš dává svůj 4. gól na tomto turnaji, ale tohle byla nádherná souhra. Už to začalo právě Adamem Roulou, který to neuspěchal, vrátil Joao Mikušovi, ten si udělal prostor takhle, vysunul právě Roulu a ten nehamounil backendem, našel Franciska Mikuše. A v čase 15:54. Podobné příležitosti poslal ještě míč na Franciska Mikuše a Češi vedou 1-0. Tady to uvidíme znovu. Patička, navzdory tomu, že byl obtěžován dvěma. Prvé 20letý golman. České reprezentace, počkejme si na tenhle pokus Adama Knoblocha českého týmu. Jiří Zápotocký se otočil zpět. Zápotocký, Francisco Mikuš. Joao. Adam Rujla. Češi kombinovali až před Michalem Hulou a Lukáš Rešetár, bývalý kapitán české reprezentace. Už Litevci trošku zvětšili hřiště, takže mají více prostoru pro kombinaci a hned svůj úvodní reprezentační start s brankou do sítě Finska. Teď je naopak, ale jinak tohle je asi sestava, ze kterých bude trenér Kopecký vybírat 12 hráčů a 2 golmany, kteří... Teď už Kangas dostává povolení zahrát si a dobře vypálil na Špáníka. Tohle je šance, Adam Rujla dává svůj první reprezentační gól. Zatím to není nejlepší poločas národního týmu pod Markem Kopeckým, to určitě ne, ale Češi se vracejí do vedení 3-2.
A Finové věděli, proč nechtěli Kanga se zapojit do útočení. Jen co finský golman opustil branku, tak došlo k tomu z jejich pohledu nešťastné. Tohle se komentuje samo. Adam Roula si při svém debutu připisuje asistenci. Tomáš Kudlka se podíval na golmana, nedal mu nejmenší šanci. Defenzivu, hlídání finských pivotů a náběhů do předbranku. Zápas pod kontrolou. Teď už Hůla nemůže kombinovat a druhá česká čtyřka musí hrát lidovou drahou čáru. Ale je to všechno pryč, Češi si s touto situací poradili. A... Francisco Fernandez face à Ramirez. La frappe au premier poteau. Le coq a été heureusement sur la trajectoire. C'est Adam Ruya, le joueur d'Hérouville Futsal. Se met en évidence. Dommage, hein, pas passer loin. Il montre un joli visage aussi. Et qui affronte des joueurs qu'il connaît sans doute. Allez, Rezoug a bien joué, justement, bonne défense. De Roux. Třetí zápasech znamenal 6 kanadských bodů za 3 góly a 3 asistence. Ale do národního týmu seniorského se prosadil až ve futsale. Allez, 13 secondes. Un petit peu d'impuissance côté français sur cette fin de match. Ça agace. C'est logique.